Připravili jsme pro vás úvodní část přehledu zajímavostí a událostí prvních 6 měsíců, u kterých jsme byli s kamerou. V lednu chebští přivítali možnost, že armáda odblokovala rozsáhlý objekt bývalých kasáren na Zlatém vrchu. Město nemohlo od nabytí v roce 2001 budovy a pozemky prodat a nebo jinak komerčně využít. V areálu byla pouze noclehárna pro lidi bez domova Betlém. V Sokolově začal fungovat severní obchvat města, byl vybudován z prostředků vládního programu zahlazování následků těžby uhlí. Na 4-kilometrový úsek bylo vynaloženo celkem 140 milionů korun. Výrazně se tím ulehčilo dopravě v této části města. Ministryně spravedlnosti Bavorska Beate Merk a první náměstek ministra spravedlnosti Vladimír Král jednali na chebské radnici o prostituci a pirátství zboží světových značek. Předmětem jednání byla výměna informací a sladění legislativy proti obchodování s lidmi a prostituci. Sokolovští radní vybrali 3 nejpovedenější PFK pro rok 2008. Komise volila z 239 novoročních přání, která přišla na město od nejrůznějších organizací, firem i jednotlivců. Mateřské centrum vzniklo v prostorách budovy kina Alfa. Maminky na mateřské dovolené s dětmi a další zájemci mohou navštěvovat centrum každý všední den. Na sjezdovce na Božím daru přibyla další atrakce pro malé i velké. Jde o snowtubing, což je jízda na speciální nafukovací duši sněhovým korytem. Nové elektrodílny získala integrovaná střední škola technická a ekonomická v Sokolově. Peníze na jejich vybavení poskytla Evropská unie v rámci projektu Tomas. Z brusu nový pavilon elektrodílen slouží ke zkvalitnění výuky žáků elektrikář a elektroprůmyslovky dospělých. V únoru jsme také přinesli informaci o zřízení sběrného dvora ve Volkerově ulici v Chebu. Občané města mohou uložit objemný odpad, jako je nábytek a další zařizovací předměty, dále baterie a akumulátory, nepoužitelná léčiva, barvy, lepidla, oleje, tuky, zářivky a jiný odpad obsahující rtuť, chemikálie, rozpouštědla, brzdové kapaliny a tak dále. Náklady na ekologickou likvidaci hradí město. Příliš spěchající řidiči v Sokolově to začali mít těžší. Policisté totiž získali nový radar, který umožňuje měřit i několik desítek metrů mimo vozovku a na vzdálenost až 0,5 kilometru. Masopustní veselí ovládlo také chebské ulice. Průvod rozmanitých masek spolu s ostatními občany vyšel od Západočeského divadla, prošel Starým městem až k chebskému muzeu, kde se vyhlašovala nejhezčí maska. Při stavbě rychlostní komunikace R6 se využívá popílek z Tisové. Slouží jako podklad pro silnice. O stabilizát z elektrárny je stále větší zájem ze strany stavebních společností. Materiál vzniká jako vedlejší produkt při procesu ociřování elektrárny. Ke kuriózní krádeži došlo na nepoužívané slapanské trati. Pachatelé rozřezali a poté odvezli celý železniční most. Ztráta zhruba 4 tun travers a dalšího kovového materiálu nakonec neovlivnila cenu pozemku, kterou město od drah koupilo pro výstavbu cyklostezky. Výraznou komplikaci znamenala oprava mostu v Chebu. Frekventovaný most přes železniční trať na příjezdu do Chebu od průmyslového parku byl kompletně rekonstruován. Objízdné trasy fungovaly půl roku a působily obtíže všem řidičům. Svatý Florián byl k vidění na chebské radnici. Byl vystaven na chodbě v přízemí v budově na náměstí. Pískovcová soška světce, ochránce v nebezpečí vody, ohně a války, je kulturní památkou v majetku města. Původně byla v domě na rohu ulic Růžová a Trčky z Lípy. Tradiční velikonoční program nabídlo chebské muzeum. Všechny výstavní a expoziční prostory muzea oživil pestrý velikonoční jarmark a ukázky tradičních řemesel. K vidění bylo umění krajkářek, perníkářů, košíkářů, maléreček a tak dále. Pro děti byla připravena pohádka i výtvarná dílna. A celou atmosféru dokreslila vůně velikonočního pečiva z muzejní kuchyně. Euroregio Egrensis oslavilo 15 let. Sdružení měst a obcí na české, bavorské a sasko-durinské straně hranice působí především ve prospěch prohlubování a rozvíjení partnerských vztahů. Euroregion má za cíl rozvíjet spolupráci především v oblasti cestovního ruchu a turismu, hospodářství, kultury a sportu. V Sokolově vyhlásili vítěze ankety Osobnost města za rok 2007. Z celkem 34 nominovaných se jí stal 80-letý Robert Mašek. Je známý především jako organizátor nejrůznějších turistických pochodů. Proběhl 35. ročník oštít města Chebu v Házené. Vítězkami se staly Dánky.